Ahoj, chtěla bych vás přivítat u dalšího food testu. Tentokrát jsem si pozvala Julie, protože podle mě Julie má větší zkušenosti s exotickým ovocem třeba než Fiola. Fiola všeobecně nemusí nic exotického, jak jste si museli mohli všimnout. Máme tu několik druhů, polovina nevím, jak se jmenuje, ale mám to v mobilu, kde jsem si to uložila, takže vám to řeknu, až k tomu dojdeme. Co vím, tak u Julie se jí celkem běžně normálně exotické ovoce, třeba u nich jsem měla opunci, nebo jsem ji skoro měla, nebo měla jsem ji, já už tenkrát jo, nevím. Jo, měla, já jsem ti loupala. Aha, jo. Tak jo, dobře. Takže jsem měla pak jednu v kabelce, opunci jsem nesehnala, stejně jako jsem nesehnala ještě nějaké ovoce, ale myslím, že toho tady máme celkem dost. Tak, Julie, čím bys si začala? Já bych začala tím kunkvátem, protože to mi vůbec nechutná. Kunkvát. OK, kunkvát. A je malinký. Je dost malý. Malinký. Dost milé. Cute pomeranč. Jo, je to takový nedorostlý miminko pomerančový. Kunkvát je něco mezi citronem a mandarinkou. Jí se čerstvý. Je delikatesou ke grilovanému masu, drůbeží zvěřině nebo fondy. A kozdobě koktejlu. Dobře. Tak vy z toho děláte marmeládu teda, jo? No, my z toho nedělám. Ona máma udělá pomerančovou a dá kousek jenom toho kunkvatu jako karamelizovaný, jo, a hodí to do toho. A to se jí celé? Ono to pak trochu nahořkne. A jí se to celé? Já vůbec netuším, tady jak to, se to jí. Okay. Jo, kunkvat umyjeme, nakrájíme na kolečka a můžeme jíst. Jí se slupkou. Semena se. Se slupkou, jo, já to vidím. Proto to bude tak hořký. No, protože to je slupka asi. Fuj, to bude hnusný. A když si k tomu čuchneš, tak to fakt voní jak hybrid pomeranče s citrónem. To přijde jak nahnilé něco už, možná už je to jetý. To jsme zkusili. Ale je to cítit po citronově, citronovou pomeranč. No, citrusy. Tak jo, já jdu. Je to kyselé. Jak jsi měl, víš? Co to je? Ale ta slupka není zase tak hrozně hořká, jako je hořká asi jak u mandarinky. Ale jak tam něco je kyselý jak prase. To se nemůže jíst prostě samotný, to musí fakt jít k nějakému něčemu. Jako doplňkový. Prostě jako, že člověk přijde a udělá jako... Hm? Ty jsi to dala do pusy celý. Počkej, můžu to zkusit taky. Jo. Můžu. Je to prostě takový oranžový citron. Ale trochu pomeranče. A podle mě nejlepší je z toho ta slupka, já si nemůžu pomoct, ale nejsladší. Jako jo. Já myslím, že nejvíc hořká bude právě ta slupka, ale nejhorší je ten vnitřek. Je fakt kyselý. Tak tohle jsou kunkváty. I ten, už ten název je divný. Jako. Pochází to z Asie. V Číně a v Řecku se nejvíc pěstuje. Jo, právě máma to karamelizuje, takže... To je samozřejmě takhle kyselý to fakt není. Tak já jsem naši. Jo, tak jo, no to jsem chtěla. Naši to znám. Julie nezná, já tomu říkám kříženec je jabka a hrušky. To je hybrid. Ale je to nějaké asijské ovoce, hnedka o tom něco řeknu. Čínská hruška, jo. Chutná jako sladká hruška. Konzumace jako jablko, takže to normálně jako to... Potvoruje trávení, eliminuje účinky alkoholu. Příště. Něco pro tebe, viď? No. Okej, dobře. Až to rozkrojíte. Vodní to jako... Já toho cítím chlást, já si můžu pomoct. Čím jsi k tomu? Jo, víš, jak se to voní, jak když něco, máš něco upečenýho. A přidala jsi tam příměs nějakýho rumu. Že v tom cítíš hlas, já taky. Tak, prosím. Já tam cítím rum. To je mém chodí v Tesku s někdyma stříkačkama, dávají tam rum. Jo. Jak Božkov. Takhle rumy zase rozeznávat neumím, ale... Je to sladké a já tam cítím rum. To je se poprvé, já už jsem naši měla, ale... Předtím jsem rum necítila. Už jo. Jakože už to zhnije, já nevím. To výborný, ale fakt je tam cítit ten rum. To v popisu nepsali.
A je to dobré, to je taková hruška. Kržená s jabkem prostě. S trochou rumu. Tak tohle, nevím, co to je. Tohle? Jo. Máma tomu říká pepíno. No a to pěstovala doma. Mě to teda nikdy moc nechutnalo. Pepíno. Pepíno na tomu říkala, ale ono se to jmenuje nějak cosi. Tamarilo. Tamarilo. Tamarilo? Prostě. Jo. To je jak to nějaký název ze Středozemí. Stromové nebo francouzské rajče. Tamarilo. Dužinu je nejlepší vydlabat a přisladit. Slupko vždy ostraním. Přisladit, ježíš, to bude zase něco horkýho. No. A je to z Jižní Ameriky. Tamarilo. Ani to moc neteče. Vní to divně. A teda jí se vnitřek. Myslím, že se to dá nazvat vůně. A ten vnitřek vypadá strašidelně. To jo. Doufám, že to bude dobré, protože kdo jiný to bude pak dojídat. Ale to se jí takhle, i s tou slupkou. No právě, že bez slupky, musíš jenom ten vnitřek. Aha. On se dlabe. Když jsem tam ten menší. Je. Nebo jestli jsi ten větší. Jo, ten menší. Voní to divně, tak zvláštně. Exoticky až. Je. Jak nečekali. To smrdí jak nohy. To voní. Je to voní. Je to kyselé. Ale není to vůbec špatné. Podle mě tohle je hodně dobře uzrálé už. Jako sladké je fakt, že by se to asi mělo přisladit, no. Že? Chuť. K čemu bych přirovnala chuť? To nechutná jak ovoce, i to chutná jak nějaká zelenina. Oni říkají, že to je rajče. No. Fakt tam je kus toho rajčete, ale ta sladká je hlavně ten spodek. Je to takové rajčecí. Takový, to je divný. Je to zvláštní. Ale špatné to teda určitě není. Takže za mě, nevím, jo, asi bych si to jako takhle, že bych si to jako sedla a snědla. Teda bych si asi ne, už no, nedala. Asi ne, asi to není zrovna nic pro mě. Možná jako dělat z toho nějaké věci, možná se to nějak používá, netuším. Tak, co dál, Julie? Granáto a jabko. Granáto a jabko snad každý zná. Je to jablko, které had nabídl Evě. A ona vlastně zradila ráj nebo něco takového, že? Ale je to granátové jablko. Nebylo to obyčejné jablko. Skládá se z takových malinkých peciček, které jsou obalené takovou hmotou, která je hrozně dobrá. Já mám granátové jablko hrozně ráda, já nevím jak ty. Jo, no já taky, ale jak kedy. Musí být dobře uzrálé, nesmí být kyselé a nesmí být nahnilé, protože ono okamžitě dáme všechno cítit. A tam vlastně vybíráte tady, ale ty malinké plodíky. Úplně. Cítíte. Je to hrozná drbačka s tím. Hezky. To je jak jít kukuřice? No. Tak trochu. Já mám ráda granátové jabko. Pokud chcete vyzkoušet jako exotické ovoce a bojíte se, tak granátové jabko je dobrá volba. Trochu mi tam vadí ty malé pecičky, ale já je nerozkousávám, já se napolíkám. Já snažím a jíst jenom to okolo. A granátové jabko je vždycky dobrý, s tím nemůžeš udělat chybu. Já si taky myslím. Pokud není to zhnilé. On má hodně tvrdou šlupku v obchodě, když poznáte, že takové je hodně tvrdé, nevadí, hodně tvrdé až takové, že mají takové propadlé ty boky, tak ho neberte, protože bude už hodně staré, jakože už bude přezrálé, jemně nahnilé podle mě vevnitř. Nejlepší jsou takové, které mají ještě takovou celkem jakž tak měkkou tu slupku. To bys nejet. Tak, teď asi vyberu já. Co jsem nikdy nejedla. Když vám řeknu, co to je. Má to hodně tvrdý obal, stejně jako granátové jabko. Jmenuje se to mangostan. Jo, to už jsem slyšela. Znáš to. Má to nějaké vevnitř měkké. Je to sladko-kyselé a podobá se směsi hroznového vína, ananasu, grapefruitu a broskve. Nebo se jí tak říká Garcinie, tak. Rozřízneme slupku po obvodu, vrcholek odklopíme, jí se dužina. O, a je tam nějaká legenda k tomu.
Buddha, který jel na bílém slonu v džungli, objevil toto ovoce a přinesl ho lidem jako dar v nebes. Prý v Ázii považován jeden z nejcennějších plodů. Hmm, rozumíš, takže to teď musíme sežrat prostě, ať je to jak chce. Já si možná u toho uříznu ruku. Vypadá to tak. Tvrdé jako kráva. Máš na to špatný nůž? Mám, no. Ježišmarja. Neboj. Drama. Já se do toho dostanu. Bacha, tyjo, fakt bude drama teďka. No, takže teďka uvidíme, jak si Baty uřízne prst. Ne, to je dobrý, to bude... Jo, jasně, poslední slova před smrtí. To je fakt strašně to. To je úplně mega hustě tvrdá slupka. Odklopit ten... Jo, odklopila se. Vypadá to jak líčí trošičku. No, vypadá to tak. To je zajímavé. Že jo, ale hodně to vypadá, jak to líčí. Fuj, takhle to vypadá jak nějaký zárodek. Co to je? Nevím. To vypadá nechutně. Tohle budeme popat. Fuj, to pak nějaký ledvinky malý. Ledvinky z ovoce. OK. Jsme ready. Vypadá to dost humusně. Takže pojď do ledvinky. Ježiši, to je to dobré. Voní to sladce. To pak nějaká larva. Mě to vůbec nedokážu popsat. Strašně nespecifikovatelná chuť podle mě. Tohle je to posvátný. No. Je to takové jako sladké. Mně to připomíná liči, akorát méně výrazný. Hmm. Tam ta chuť nějaká. No. Broskev. Broskev. Křížina z liči. Ale je to dobré. Akorát. Je to dobrý, z ale... Z takového velkého plodu máte prostě takové malinké kousíčky, no. Když můžu se podívat na tu slupku. To je fakt tvrdá. Tvrdá. Ale je to dobré, no. Takže za mě určitě palec nahoru, jo, pokud to chcete dobrý. Vyzkoušet. Ale vemte si na to nějaký lepší nůž než já. Teď bychom mohli vyzkoušet kaki. Je to taková velké oranžové. Julie to prý nemá ráda, ale já to třeba ráda mám. Sice i když ne často, je to dobré celkem. No, já si to žere furt a nejvíc ze všech to má rád můj pes. Tak u Julie se to dává psovi. Ne, no ty zbytky. On to vždycky tak kouká, prostě člověk mu hodí, že jo. Nebo máma, ta mu vždycky dá, že jo, strašně rozmazluje. No. Tato žere vždycky se psem. Jedno ona, jedno pes, jedno ona, jedno pes. Tak. Tak to vypadá zevnitř, nejsou tam žádné pecky. A jí se to vlastně na plátky. To hodně sladké. Až extrémně sladké. Mm. A přirovnat to taky nevím k čemu. Tváříš se nešťastně. Proč se tváříš nešťastně? Mě to vůbec nechutná. Tak to neje. Prostě sladké ovoce. Já vůbec nevím, jak to mám popsat. Je to dobré. Za mě jo, za Julie ne. A co ti na tom nechutná? Já nevím, ta chuť. To tě to nechutná, je to sladké. No ale taky jinak sladký. Ty kuko, všechno je sladký. Dobrý. Já nevím, druh ty sladkosti nechutná. Druh sladkosti nechutná. Jo, je dobré, jako nesmí se to s tím přehánět. Mě to připomíná banán a ten mi taky nechutná. Aha, já máš ráda banán.